Tak vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na zasedání zastupitelstva města Čelákovic číslo 7. Zastupitelstvo města bylo řádně ohlášeno a svoláno a konstatuji, že přítomno je 18 zastupitelů, tudíž zastupitelstvo je schopno se usnášet. Konstatuji, že omluvy z dnešního zasedání zastupitelstva zaslali zastupitelky Otl a paní architektka Douděrová a pan zastupitel Kužílek. Navržení ověřovatele zápisu z dnešního zasedání jsou pan zastupitel Tichý a pan zastupitel Hanzl. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak, takže dávám hlasovat, kdo je pro tyto dva navržené. Děkuji. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Dva se zdrželi, návrh byl schválen. Dále v pozvánce je uvedena navržená návrhová komise ve složení pan zastupitel Bukač, Spilka a Bajer. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak, takže dávám hlasovat, kdo je pro. Děkuji. Kdo je proti? Nikdo. A kdo se zdržel? Tři se zdrželi, návrh byl schválen. K programu dnešního zasedání zastupitelstva. V podstatě není zde žádná změna z mé strany. Jako dodatečný materiál vám šla ještě jedna úprava u bodu 2.2, rozpočet 2019, změna číslo 11, a to je zapracování dotací pro naše příspěvkové organizace, což byla informace, která přišla po uzávěrce podkladových materiálů. A zároveň dodatečně byl avizován a v pondělí rozeslán zápis z jednání finančního výboru. Zeptám se, zdali chce někdo ze zastupitelů navrhnout další bod programu. Není tomu tak, takže dávám hlasovat o programu tak, jak je uveden v pozvánce. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Takže bod 1, kontrola zápisu a plnění usnesení. Zápis byl řádně ověřen, a to jak zápis číslo 5, tak zápis číslo 6. Oba dva mám zde k dispozici. Takže vyzývám zastupitele, aby případně uplatnili dnes své námitky k zápisu číslo 5 a 6. Zdali jsou? Nejsou. Takže bych dal hlasovat, že zastupitelstvo města schvaluje zápis číslo 5 ze zasedání zastupitelstva města konaného dne 26.6.2019 a schvaluje zápis číslo 6 ze zasedání zastupitelstva konaného dne 21.8.2019. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Nikdo. A zdržel se? Jeden. Návrh byl schválen. Kontrola plnění usnesení. Poprosím pana tajemníka. Dobrý večer, dámy a pánové. Kontrola plnění usnesení vám byla předložena v písemné podobě. Já jenom upozorňuji, že tentokrát je trochu delší, protože se tam projevují prodeje bytů, kterých je schvalováno docela dost. A jenom, že stav je ke dní aktualizace, to je 6.9. I v těch prodejech bytů tam mohlo dojít k malinkým změnám, ale to asi bude jako v průběhu celého roku. Takže otevírám diskuzi. Tak prosím o přihlášky, zdali jsou dotazy k plnění usnesení, žádné nevidím. Návrh na usnesení zní, že zastupitelstvo města bere na vědomí kontrolu plnění usnesení. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Či se zdržel? Není tomu tak. Návrh byl přijat. Tak, finanční záležitosti. Omlouvám pana inženýra Majera z dnešního zasedání zastupitelstva, proto vám finanční záležitosti přednesu. Já jako první v bodě 2.1 je předložen pololetní rozbor hospodaření od 1.1. do 30.6.2019. Konstatuji, že v prvním pololetí byly skutečné příjmy plněny ve výši 54% a výdaje ve výši 22% plánovaných výdajů. Těch 22% je zdůvodněno, a říkám to tady prakticky rok co rok, při rozboru hospodaření je to z toho důvodu, že drtivá většina investic a jejich fakturace probíhá v druhém pololetí. V druhém pololetí byla spuštěna Kamenka, bude spuštěno Záluží, Jiřina, a to jsou takové ty největší akce, které budou fakturovány v druhém pololetí, takže tam samozřejmě to procento naběhne mnohem víc. Pro srovnání není to ani nějaké významné číslo s ohledem na ostatní roky. Pohybujeme se v nějakém normálu, řekl bych.
Takže já bych otevřel asi rozpravu rovnou k rozboru hospodaření. Tak, žádný dotaz nevidím, takže poprosím předsedkyni finančního výboru, zdali by nám přednesla stanovisko finančního výboru k tomuto bodu. Dobrý večer. Finanční výbor projednal na své schůzi rozbor hospodaření za první pololetí roku 2019 a zastupitelstvo města doporučuje schválit rozbor hospodaření za toto období. Děkuji paní předsedkyni. Nevidím stále žádné dotazy, takže návrh na usnesení, z nichž zastupitelstvo města Čelachovic bere na vědomí rozbor hospodaření města za období od 1.1. do 30.6.2019. Kdo je pro návrh? Děkuji. Kdo je proti? Nikdo. A zdrželi se? 3. Návrh byl schválen. V bodě 2.2 je předložena změna číslo 11 rozpočtu města 2019. Prosím zastupitel, abyste si vzali k dispozici oba dva materiály, včetně toho dodatečného. Tak jenom ve stručnosti, v příjmové části se mění pouze 3 položky. První je ostatní správa v průmyslu a stavebnictví. Jedná se o navýšení pokut, které doposud udělil stavební úřad. Dále ostatní záležitosti sdělovacích prostředků, kde se navyšuje hodnota o 150 000 na předpokládané příjmy z reklamy ve zpravodaji města Čelákovic. A v komunálních službách se navyšuje o 400 000 korun u věcných břemen, kde Rada města v prvním pololetí schválila zvýšení cen věcných břemen. V doplňkovém materiálu se jedná u příjmové části o zvýšení transferů o 3 144 000, což jsou neinvestiční přijaté transfery ze státního rozpočtu. Co se týká výdajů, tak zde už je to těch položek trošičku víc. První jsou ostatní záležitosti pozemních komunikací, kde se pouze přesouvá v rámci položky. Potom je zde úprava u pitné vody. Zde se hodnota snižuje o 400 000 a je to ve prospěch posílení výdajů na rekonstrukci kotelny základní umělecké školy. Upozorňuji, že to je 400 000, které nejsou z obnov, ale z investic. Dále se zde upravují hodnoty u předškolního vzdělávání, základních škol a základní umělecké školy, kde ta částka je nejvyšší, je to ve výši 1 milion korun, což je částka na pokrytí obnovy kotelny Zušky. A dále potom to jsou zejména změny v bytovém hospodářství, nebytovém hospodářství, veřejného osvětlení a u výstavby inženýrských sítí. Dodatečné materiály od pana inženýra Majera je pouze přerozdělení ostatních přijatých transferů ze státního rozpočtu ve prospěch základních škol a využití volného času dětí a mládeže. Tak, otevírám rozpravu k rozpočtovému opatření číslo 11. Žádné dotazy nevidím. Poprosím paní předsedkyni finančního výboru o stanovisko finančního výboru. Finanční výbor na své třetí schůzi projednal jednotlivé dílčí změny této rozpočtové změny, a to jak na straně příjmů i výdajů, a doporučuje zastupitelstvu města schválit tuto rozpočtovou změnu roku 2019 číslo 11. Děkuji, nevidím stále žádné dotazy, takže dávám hlasovat o usnesení 2.2, kdy zastupitelstvo města schvaluje nejprve 2.2.1. Zastupitelstvo města Čelákovic schvaluje zpracování dodatečné změny do této změny číslo 11, to je to, co přišlo v pondělí dodatečně od pana inženýra Majera, takže o tom dám hlasovat jako první. Kdo je pro? To je přerozdělení dotace ve prospěch základní školy a 16 pro. Tak 17. Dobře. Kdo je proti? Nikdo. A kdo se zdržel? Zdržela se 1. Tak a potom o té základní změně v bodě 2.2, že zastupitelstvo tedy schvaluje změnu číslo 11. Kdo je pro? 15 pro. Děkuji. Kdo je proti? A kdo se zdržel? 3 se zdrželi. Návrh byl schválen. Přecházíme od finančních záležitostí k majetkoprávním záležitostem. V bodě 3.1 je předložen prodej
pozemku v katastrálním území Sedlčánky. Jedná se o prodej pozemku pod chatou, včetně okolního pozemku. Je to lokalita Zájezd Sedlčánky. Záměr byl řádně vyvěšen, znalecký posudek zpracován. Vlastník chaty se přihlásil, že by tuto cenu akceptoval. Zastupitelstvu je předložena vlastní kupní smlouva. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Dotazy nevidím, takže kdo je pro návrh, že zastupitelstvo města schvaluje tuto kupní smlouvu? Děkuji. Je někdo proti? Či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. V bodě 3.2 je předložena kupní smlouva na prodej pozemku opět v chatové oblasti v katastrálním území Káraný. Opět byl realizován znalecký posudek, řádně schválen a vyvěšen záměr. Přihlásil se vlastník chaty, který by pozemek chtěl koupit. Zastupitelstvu je předložena vlastní kupní smlouva. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud nikdo se nehlásí, dávám hlasovat, kdo je pro návrh, že schvalujeme. Děkuji. Je někdo proti? Či se zdržel? Není tomu tak. Návrh byl schválen. V bodě 3.3 je opět předložen prodej pozemku. Jedná se o to, že město Čelákovice reviduje postupně svůj majetek, a to jenom teda v části nájemních smluv, ale i v části majetkové, kde teda zjišťujeme přesné hranice dle aktuálního katastru. Samozřejmě stává se, že v některých místech dochází historicky k přeplocení, proto se snažíme s vlastníky vždycky domluvit individuálně na dalším postupu. V tomto případě je zastupitelstvu města předložen prodej části pozemku o výměře 2 metrů čtverečních. Znalecký posudek byl zpracován, záměr byl řádně vyvěšen. V období po záměru se teda přihlásil vlastník sousední nemovitosti s tím, že by tyto 2 metry čtvereční koupil, neboť už je má aktuálně zaplocené. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud nikdo nic nemá, dávám hlasovat, kdo je pro, že zastupitelstvo schvaluje tuto kupní smlouvu. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Není tomu tak. Či se zdržel? Také tomu není. Návrh byl schválen. V bodě 3.4 je předloženo ke schválení prodej bytů v Milovicích. Jedná se celkem o 4 byty vymezených v domech 501, 502, 606 a 621. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pardon, 5 bytů. Děkuji za opravení od pana místostarosty. Pokud žádné dotazy nejsou, dávám hlasovat, kdo je pro schválení těchto 5 usnesení. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Či se zdržel? Není tomu tak. Návrh byl schválen. Tím máme vypořádány majetkoprávní záležitosti. Přicházíme k výborům zastupitelstva. Tak jako první udělím slovo paní předsedkyně finančního výboru, aby nás provedla zápisem číslo 3/2019. Ještě jednou dobrý večer. Finanční výbor se na své schůzi, třetí schůzi 11. září, věnoval kromě finančních záležitostí, které máme v předmětu dnešního jednání v bodě číslo 2, pololetnímu rozboru hospodaření a rozpočtovým změnám číslo 11. A dále předmětem jednání byly rozpočtové změny číslo 7 až 10 a v závěru finančního výboru jsme zřídili pracovní skupinu k revizi a aktualizaci místních poplatků. Chcete se někdo na něco zeptat? Tak nevidím nikoho, že by se ptal. Děkuju. Takže návrh na usnesení zní, že zastupitelstvo města bere na vědomí zápis číslo 3. Kdo je pro návrh? Děkuji. Je někdo proti? Není tomu tak, či se zdržel? 3 se zdrželi. Návrh byl schválen. V bodě 4.2 je předložen zápis číslo 3/2019 jednání osadního výboru Sedlčánky. Předávám slovo panu předsedovi Kabátovi.
Dobrý večer všem. Všem se vám předem omlouvám. Dneska budu mluvit o trošku díl, než bylo u mě zvykem, ale potřebuji vysvětlit pár drobností. Takže k zápisu číslo 3 vznikly tam trošičku problémy s tou realizací. Ten zápis číslo 3 se týkal naší činnosti pro podzim a vlastně největší akcí, která v tom zápisu číslo 3 figurovala, byla vzpomínka na prázdniny. My jsme měli drobné problémy právě se zajištěním těch prostorů pro tuto akci. Nakonec nám všechno podařilo překonat, všechno řádně nasmlouvat a vyřešit, takže nedošlo k žádnému problému dalšímu. Sama ta akce, jak vy jistě víte, proběhla na zájezdě 14. tak, jak jsme naplánovali. A ta účast a vůbec provedení té akce bylo úplně neskutečný. Důležitý bylo, že nám přálo počasí. Byli jsme nuceni udělat pár drobných změn v programu, v jeho průběhu, protože vojáci měli další povinnosti, které museli splnit, ale to bylo vždycky tak 10-12 minut, nebyl žádný problém. Díky tomu, že celou akci zajišťoval krajský ředitel, tak jsme dostali výjimky, že jsme znova mohli vozit děti, mohli jsme se podívat do vrtulníku, mohli jsme se podívat do obrněnců. Zkrátka ta akce se nesmírně povedla, přicházejí nám ohlasy z celé republiky. Pro vaši informaci, my jsme teda u vchodu v každého příchozího opáskovali tou evidenční páskou, protože zase je to kvůli bezpečnosti jejich, my zodpovídáme za jejich zdraví, kdyby tam k čemukoliv došlo, tak ty lidi, kteří nebyli označeni, by zkrátka měli smůlu, takže pro vaši informaci zúčastnilo se 3300 lidí, kteří jako přišli, kromě účinkujících a pořadatelů. Nás tam bylo dohromady s účinkujícíma dalších 280 lidí, takže zkrátka té akce se zúčastnilo přes 3500 lidí. Dostal jsem příslib, že pakliže osadní výbor bude fungovat, což se dozvíme, svoláváme schůzi na konec října, začátek listopadu, schůzi osadního výboru. Je tam pár členů, kteří buď ze zdravotních důvodů nebo z pracovních důvodů už v osadním výboru nejsou schopni fungovat. Je to něco podobné, jako byl třeba Petr Kejmar, kterýho jsme řešili. Z pracovních důvodů musel ukončit činnost v osadním výboru, takže teďko tam jsou další 3-4 lidi. Jestli se dohodneme, tak já zkrátka ty lidi doplním samozřejmě. Dostal jsem návrh, abychom snížili stav osadního výboru, což je pro nás jako nedobrý, protože vždycky se spíš najde v 11 lidech aspoň jeden, dva, který ten čas mají. Takže já zase doplním osadní, jestli budeme fungovat, tak doplním osadní výbor do plného stavu těch 11 lidí. No a když budeme fungovat, tak zkrátka příští rok bych se těšil znova, že ty naše akce děláme zhruba 8-10 akcí za rok, takže by ty akce zase jinak fungovaly. Chtěl bych teď, že to jde do záznamu, znova sklonit nejhlubší poklonu celému týmu, který tu akci připravoval. Byli neskuteční, jak pomocí, tak i vystupováním. Nedošlo k žádnému zranění, k žádnému problému. Všem bylo vyhověno. Takže jestli budeme pokračovat takhle, tak se těším na další plodnou spolupráci. Děkuju vám za pozornost. Má někdo nějakou otázku, nějaký dotaz? Jsem připraven odpovídat.
Tak žádné dotazy nevidím. Já jenom bych vás poprosil, pane předsedo, jestli byste tady od nás, od zastupitelů, tlumočil veliké poděkování všem členům osadního výboru, včetně dobrovolníků, kteří se podíleli na zajištění akce Vzpomínka na prázdniny, protože si myslím, že letošní rok byl absolutně nejlepší. Já sám jsem tam strávil celý den a musím říct, že organizace šlapala naprosto perfektně. Občané i návštěvníci byli spokojeni, bylo vynikající počasí a opravdu klobouk dolů před celým vaším týmem. Takže prosím, tlumočte toto veliké mé poděkování a pochvalu. Samozřejmě děkuji. Tak, máme zde návrh usnesení, že zastupitelstvo města bere na vědomí zápis číslo 3/2019. Kdo je pro návrh? 17. Děkuji. Kdo je proti? A kdo se zdržel? 1 se zdržela. Návrh byl schválen. Tak jako poslední bod zde máme bod různé, je nenaplněný, to znamená bez podkladového materiálu, takže dávám prostor zastupitelům, zdali se chtějí na něco zeptat. Paní doktorka Tichá, prosím. Potom pan zastupitel Kabát. Dobrý večer, já moc děkuju za slovo. Já se ani tak nechci zeptat, jako bych chtěla dát podnět nebo nějaký prostě podnět, protože se obracejí i občané a je to situace se stojany na kola na zastávce v Jeřině. Vy možná o tom nějaké tušení máte, tak bych se velmi přimlouvala za brzké řešení situace a za instalaci stojanu na kola. Tak, tečka. Děkuju za ten dotaz. Mně ten dotaz od jednoho pána přišel samozřejmě taky. Myslím si, že podle těch informací, které mám, tak vás možná obeslal všechny, nevím. Na každý pád, jak to je aktuální teda se stojany v Jeřině, tak aktuálně ty stojany jsou tam, kde jsou. V minulém volebním období byly posíleny na dvojnásobek, bohužel víc takových stojanů se tam nevejde kvůli tomu, že tam je totálně zakabelováno. A za druhý, protože se samozřejmě spustila navazující stavba rekonstrukce železniční trati z Čelákovic do Lysé. To znamená, žádnou stavbu stojanů jakoby blíž k tělesu dráhy nám nikdo nepovolí. Máme vytipováno jedno místo, to tam je na konci ulice 28. října, kde je vlastně vybudováno to parkoviště, tuším pro 6 aut. Tak za tímto parkovištěm je zelená plocha, která je inženýrských sítí prostá, a kde by tyto stojany šly vybudovat. Je tam ale jenom jedno ale, a to je to, že nechceme chodník budovat z té hlavní silnice, za prvý proto, protože tam je příkop, a za druhý nemyslím si, že by bylo dobrý a možná policií České republiky dopravním inspektorátem akceptováno, že chodník by vedl do této poměrně frekventované komunikace a navíc v zatáčce. Takže je vymyšleno, že by tento připojovací chodník vedl z ulice 28. října. Tam ale narazíme na instalační pilířek, tuším, outučka, který se má předělávat. Už je to s outu předjednáno a je to o tom, že ten pilířek tam je dneska, řekněme, souběžně s ulicí 28. října. A do budoucna je domluveno s outučkem, že ten pilířek se otočí o 90 stupňů a jakoby přilepí se na ten plot z té levé strany, čímž tam vznikne prostor pro vedení chodníku a pro uložení teda následně těch stojanů. Takže s tímto se tak nějak počítá, pokud možno v co nejdřívější době, protože vnímám, že těch stojanů je tam málo. Když už takhle mluvíme o těch stojanech, tak musím velmi pochválit městskou policii, protože se podařilo poměrně významně eliminovat, řekněme, krádeže kol, zejména v Jeřině. Musím říct, že podařilo se některé pachatele zadržet, předat kriminálce a poměrně významně se teda toto eliminovalo i díky kameře, která tam je nainstalována. Mám teda informace, a to nebude asi rád pan magistr Havelka, že aktuálně se krade v Lysí. Takže to je jenom tak na okraj. Ne, takže tímto teda samozřejmě děkuji městské policii za odvedenou skvělou práci, protože ta za první pololetí zadržela poměrně dost celostátně hledaných pachatelů. 15, děkuji za to číslo od pana místostarosty, takže pan velitel ode mě obdržel velikou pochvalu. Takže takto se to má aktuálně teda se stojanama na kola v Jeřině teda. Tak jestli máte další dotaz, paní doktorko? Už ne. Tak pan Kabát a potom pan magister Bukač. Tak já ještě jednou děkuju za slovo. Já bych rád požádal vedení města o zahájení nějakého jednání s povodím Labe. Tam u ulici u Labe, v
části zájezdu jsou v katastrofálním stavu ty lípy, které lemují tu cestu. Tam hrozí každou chvíli, že něco někde spadne, někoho to přizabije. Já bych chtěl, aby zkrátka povodí se zaktivizovalo a ty stromy tam buď prořezalo, nebo zkrátilo, nebo s něco provedlo tak, aby to neohrožovalo bezpečnost. Jedná se o lokalitu u přívozu ulice Před Labem a čas zájezdu. Takže bych byl strašně rád, kdyby se toho někdo chopil a za jednání s tím letím, aby tam k té bezpečnosti došlo. Děkuju. Já děkuji za podnět předámu odboru životního prostředí. Věřím, že i pan magistr Skalický tento dotaz zaregistroval a bude na svých poradách s OŽP toto tlumočit. Pan magistr Bukač. Dobrý večer. Já bych měl prosím vás dvě otázky. Jednak by mě zajímala situace tady s tou lávkou směrem k té lidové škole umění, co tam je problém, že to tam je rozkopáno a teďka teda žáci tam budou přecházet a já nevím, jak to dál bude probíhat ta výstavba a v jakém stádiu je, by mě zajímala biozhala. Vím, že už tam asi nějací dělníci se pohybují, ale v jakém časovém horizontu třeba to vypadá, že to bude hotovo, že pořád ten pres na ty tělocvičny tady je velký a ty organizace nemají potom opravdu kde v zimním období trénovat. Takže jestli to bude asi v letošním školním roce, myslím si, že to nebude. Děkuju. Tak já odpovím na tu první část, pan místostarosta Opa na Biosku. Tam totiž u těch lávek došlo k tomu, že je tam poměrně nešikovně vedený kabel ČES. Nechali jsme ho obnažit, poměrně dlouho se tam čekalo, až ČES vlastně ten kabel vypne a budeme moci tam provést ty výkopové práce. Z tohoto důvodu ten hlavní objekt lávky se musí o kousíček řádově do půl metru posunout, tak aby šli vrtat mikropiloty. My jsme za město říkali, že nechceme, aby se spustila stavba jedné lávky, to znamená do MDDM, a ne tý druhý do Vašátku, protože by to znamenalo dvojitý nájezd té dané techniky, což by vyšlo město jakoby více práce poměrně dráž, takže spíše jsme říkali, že bychom chtěli, aby teda se ty lávky realizovaly obě dvě na nás. Teďko probíhá jednání o zahájení té stavby. Teď se přiznám, asi nemám konkrétní datum, vím, že se mluvilo tuším o rozmezí září až počátek listopadu, hlavně z toho důvodu, že znova potřebujeme od ČESu ten kabel vypnout a tentokrát na nějaké další období, aby se ty piloty, ty mikropiloty tam dali vrtat. Takže my za město jsme určitě odmítli posunutí stavby na jaro, což chtěl zhotovitel, my jsme chtěli, aby se ta stavba zahájila a zrealizovala, neboť ta prefabrikovaná část, to znamená ta mostovka té lávky je hotová, je vyrobená, to znamená, jde jenom o to ji usadit, takže jsme se domluvili, že chceme do zimy alespoň tu mostovku usadit a případně tam spustit na zimu nějaký prozatímní provoz, aby to mohlo fungovat. Takže přiznám se, že lávky už měly být v poměrně značném stádiu rozpracovanosti, protože smlouva o dílo tuším říká, že do konce října to mělo být hotovo, ale bohužel ten kabel to zdržel a my jsme nechtěli více práce v tom, že jakoby ty dva stavební objekty rozdělíme a budeme zbytečně platit dvakrát nájezd ty jakoby techniky, které je poměrně dost drahé. A jenom ještě doplním jenom pro informaci, že v souvislosti s těma dvěma lávkama byla vyprojektována i třetí lávka a ta ústí z ulice Bratří Petišku do ulice Bratří Čapků, doufám, že to říkám dobře, a ta by měla být realizována potom, co tam proběhne stavba kanalizace do Záluší. Ale je to stavba, která je hotová, připravená, nevysoutěžená, takže předpokládám, že třeba někdy v roce 2020 v druhém pololetí nebo 2021 by se tato lávka, která byla taktéž občany žádána, dala realizovat. Tak nyní poprosím pana místostarostu o tu Biosku. Dobrý večer. Co se týká Biosky, tak postupujeme podle toho, co jsme říkali. To znamená, že došlo k odstranění azbestu ze stropu a ze střechy, tak jak jsme říkali. Následně došlo k měření na přítomnost azbestu. Tam žádný azbest naměřen nebyl, respektive byly tam naměřeny stopové prvky hluboko pod zákonnými limity nebo pod normolimity. Zároveň, tak jak jsme říkali, jsme nechali udělat sondy do severní a jižní stěny. Severní stěny to je k těm zahrádkám, jižní stěny je jakoby do ulice.
aby jsme se podívali, v jakém stavu ty stěny jsou. A ukazuje se, že ta izolace, která tam byla, což byl ciur, tak je popadaná, na tom rámu už v podstatě není. A de facto ta hala v tuhle chvíli v těchto dvou stěnách není zaizolována. Takže jsme prostřednictvím projektanta, tak jsme oslovili projektanta, aby navrhl řešení, protože když už to budeme dělat, tak má smysl se zabývat tím, jak to zároveň i zaizolovat. Je to přesně v tom gardu, který jsme říkali. V tuto chvíli máme od projektanta návrh, jak to technicky udělat. A máme, ale já jsem ho ještě neviděl, ale máme jakoby rozpočtový odhad, kolik by tato více práce nebo tato další investiční akce stála. To je stávající stav. Jinak byla samozřejmě odvezena i podlaha, palubky byly odvoženy, to je celý dodělaný, vyčištěný. Teďka probíhá začišťování v těch oborových pláštích, v tom oborovém plášti těch stěn v té horní části na věnci pro střechu, dělá se příprava pro střechu. A k tomu důležitému pro vás, k tomu dotazu, s největší pravděpodobností bude platit varianta, že opravíme i minimálně severní a jižní stěnu. A znamená to, že v tomto školním roce ta tělocvična nebude k použití. Nicméně, i když ty stěny budeme dělat, tak máme dostatečnou časovou rezervu na to, aby se to udělalo pořádně, aby když už zabijeme další školní rok, tak aby ten další už to bylo v čistým a zase na hromadu let v pořádku. Já ještě pana místostarostu doplním, protože jsem byl dneska se kouknout na stavbě, takže na střeše Biosky jsou uloženy vazníky a probíhalo navážení materiálu, to znamená desek na tu střechu. Takže to běží prozatím všechno podle harmonogramu, včetně stavby vlastně nového pavilonu Kamenky. Ta je taky v harmonogramu, takže je to v pořádku. Můžeš. Tam je důležité tu střechu zadělat a pak nám to dá možnost na případné přerušení a doladění věcí související se severní a jižní stěnou. Takže je možný, existuje varianta, že ta stavba chvíli bude stát, než se administrativně zpracuje, bude-li to v nějaký rozumný cenový relaci sever a jih. Tak viděl jsem doplňující dotaz, ano? Ne, doplňující dotaz, ještě jsem si vzpomněl na jednu otázku. Když bylo vítání prvňáčku u nás, tak pan místostarosta Studnička tam prohlásil, že se v příštím roce od března do září asi tak by mělo dělat to naše školní hřiště. Tam jste řekl teda cenu za 27 milionů, že by mělo být to školní hřiště. To mi připadá, že by bylo dost jako, že by tam muselo být zlaté lavičky asi. Není, on je to poměrně dost velký prostor. Ta cena už tenkrát před více jak 10 rokama byla asi 18 milionů korun za pana starosty Klicpery. To bylo tenkrát. Ale dneska jsme v jiných cenách a ta cena je tuším odhadovaná projektantem tuším 20-21 milionů. Protože tam jsme řešili, jestli náhodou bychom nedošáhli na dotaci z MŠMT, ale bohužel tam za prvý tam nejsou školní hřiště a za druhý je to na projekty. Co se týká těch velkých sportovišť, tak tuším, že je to na projekty nad 30 milionů dva něco, takže bohužel to budeme platit z našich peněz. Ale na každý pád je to vyprojektováno, jsme před zahájením soutěže, takže bychom rádi přes zimu vysoutěžili a opravdu na jaře zahájili stavbu. S tím, že chceme soutěžit obě dvě hřiště dohromady, to znamená jak hřiště u J.A. Komenskýho, tak zároveň nové hřiště u Kamenky. Jo, protože tam, co je dneska, nebo tam, co býval dřív Chanos, tak tam je taktéž vyprojektováno a připraveno sportovní zázemí pro Kamenku. Takže budeme soutěžit obě dvě hřiště naraz, tak abychom pokud možno využili synergického efektu a vysoutěžili na to jednu firmu. Ještě pan místostarosta. Já bych to jenom doplnil z hlediska té ceny. Ne, to bylo jenom hřiště J.A. Komenského. S tím, že ale jsou tam tuhle chvíli navržený povrchy aktuální generace, nejsou to povrchy typu Mercedes, ale jsou to pěkný superb, jsou to kvalitní dobrý povrchy s cílem tam dát prostě něco, co je nový, co je moderní, co není ještě v tuhle chvíli zastaralý, protože tam nějaký čas bude. To znamená, že jsme nešli do nejlevnějšího možného řešení z hlediska těch povrchů. Jsou to povrchy, které jsou relativně drahé. Jak pro tu umělou trávu vevnitř, tak pro tu dráhu jako takovou. Ta dráha bude
nebude ta sama, jako je na městském stadionu, ale bude to ten samý koncept té dráhy. Já jenom, pokud byste chtěli, pane zastupiteli, přijďte se na ten projekt kouknout a vědíte, co se tam má stavět, a potom si myslím, že uznáte, že ta cena je odpovídající. Je to obrovský prostor. Budou tam nové povrchy, nejenom na atletické dráze, i uvnitřního hřiště, odvodnění, bude tam technické zázemí, bude tam oplocení, tuším, že tam je osvětlení, je tam spousta věcí. Přijďte se na to kouknout. Dokonce si myslím, že vám ten projekt byl i posílán, protože já jsem komunikoval se základní školou, s tělocvikáři, s paní učitelkou, nespomenu si na jméno, to bych musel kouknout do mailu, který ten návrh byl přeposílán, takže bylo to i konzultováno, tak věřím, že to prošlo i vašima rukama, ale nabízím, přijďte se na to kouknout, já si myslím, že z vašeho odborného pohledu, že to bude vnímáno velmi kladně. Tak, viděl jsem, že se hlásil pan inženýr Knap, ačkoliv v zastupitelské debatě obvykle diskutují pouze zastupitelé, ale vnímám, že v dotazech občanů vám vaši dva předřečníci vzali váš čas. Tak vzhledem k tomu, že nemáme tolik hodin, tak pojďte k mikrofonu a já vám to slovo dám. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji vám za slovo, pane starosto. Budu stručný. Nerad odcházím od nerozdělaného díla, od něčeho, co jsem nakousl, aby po mně nezůstávaly prostě nedodělané pomníky. Já jsem tady na únorovém zastupitelstvu oznámil, že můj syn Vilém napsal poměrně velice zajímavou diplomovou práci, bakalářskou pod názvem Agresivita řidičů. Tato práce byla před 48 hodiny obhájena, včetně úspěšné státnice Vilémovi. Takže tato jeho bakalářská práce je již k dispozici veřejně a já vám k ní pošlu odkaz. A budu rád, když se tady budete trošku téhle problematice bezpečnosti silničního provozu v Čelákovicích věnovat. Děkuji za pozornost a to je všechno ode mě dneska. Díky. Tak pane inženýr, prosím, vyřiďte mou gratulaci panu synovi k úspěšnému zvládnutí bakalářské zkoušky a obhájení bakalářské práce. Pokud vím, tak jste o této práci už komunikoval s velitelem městské policie z jara, jestli si to pamatuju dobře. Je to tak? Takže předpokládám. Ano, je to tak. Komunikoval jsem s panem velitelem městské policie, takže teď mu to můžu dát v podstatě oficiálně. A nyní potřeba k tomu souhlasu písemného syna, protože ta práce je veřejná a od něho stejně asi před třeba hodinama ten souhlas dal ústně, že z tu práci můžu městu poskytnout na ní odkaz. Dobře, tak děkuji. Tak, tímto jsme vyčerpali pořad dnešního zasedání zastupitelstva. Já vám děkuji za účast, přeji vám hezký večer a naschledanou.